Biggie mi jednou povídá, dohrát Demon's Souls to není stejný jako souložit s jablečným koláčem, vole. Ale co když se plete? Oh, ty jsi moje soulovka. Oh, yeah. Manosi? Biggie měl pravdu. Neboj, Milosku, Biggie ti už zítra ukáže, jak na to, chlapče. Demon's Souls s Biggiem a s Milosem už zítra na M1 TV.